Ahoj přátelé, po dlouhé době vás zdraví houbař Jakub. Vyrazil jsem po práci do lesa, protože jsem si říkal, že po těch deštích už musí v zásadě něco růst, že by to jinak nebylo možné a já bez těch hub zkrátka nemůžu být. Doufám, že něco objevíme, nedám tomu úplně tak velké naděje, protože těch dešťů sice bylo tolik, ale není to ještě tak dlouhá doba, aby ty houby stihly vyrůst, protože je potřeba dvou věcí. Samozřejmě voda, vlhko, ale následné teplo. A teď spadala hlavně voda, ale to teplo nějak moc úplně nebylo. Nicméně věřím, že se určitě něco objeví, protože je období, kdyby mohli růst masáci, se tam možná nějaké rostodivné houby, jak já s oblibou říkám, třeba krásnodušky a tak. Ale věřím, že budete rádi, že konečně po dlouhé době něco vydám. Doufám, že se budete těšit posledně i na další videa, protože plánuju samozřejmě tento rok trošičku více videí než rok minulý, který byl vlastně můj první i zde na YouTube, co se týče houbařiny. Pojďme se na to společně podívat a uvidíme, co společně najdeme. Houbař Jakub vás vítá u dalšího dílu, který nazvu až podle toho, co se všechno objeví. Ale vy ten název už samozřejmě dole pod videem vidíte. Tak jdeme na to, pojďte se podívat. Po kratším hledání jsem našel zástupce hřibovité houby. Ti bystřejší z vás samozřejmě poznali, že se jedná o babku. Už babka to netuším, nicméně je to hřib žlutomasý. Jedná se o velice častou jedlou houbu. Typická je začervenalá nožička, žluté rourky, takový popraskaný klobouček. Je to houba, která se víceméně hodí jenom do smaženic, nemá nějaké větší využití, co se týče sušení, poměrně rychle podléhá zkáze, takže do sběru určitě, nicméně je potřeba rychle ji zpracovat. Je to babka, nebo jaké žlutomasí, hřibovitá, poměrně jedlá houba a když neroste nic jiného, tak většinou babka je jedna z těch, co vydrží i nějaké to sucho. Našel takovou drobnou houbičku, které se říká helmovka, nebo je to nějaký zástupce z helmovek. Může to být helmovka mléčná, může to být helmovka tuhonohá, bohužel nedokážu určit s jistotou, ale spíše by se přikláněl k té tuhonohé, protože má ten tmavší klobouček. Ze spoda by měl, ano, vidíte, té lupeny. Je nechci trhat, ale je takové chropavčité konzistence. Pokud je to helmovka tuhonohá, tak ta je jedlá. Kdyby to byla helmovka mléčná, ta je zase nejedlá. Nicméně nechám ji tady růst. Je to houbička, která se leckdy vyskytuje i v takovém houfu, tady ale ty konci ojedinělá. Když je tahle samotná, tak ji lehce přehlédnete. Takže další zástupce, helmovka. Les je to každopádně nádherný. Je tady i hodně vlhko, hodně pršelo, dokonce i teď tady ještě kape ze smrků dolů. Se říká právě, že v lese prší dvakrát. Je krásný podvečer. Nedržím se zásady, že houby se musí sbírat zásadně ráno. Ti, kdo pracují, tak samozřejmě někdy ráno ani nevyrazí a nechávají to na odpoledne. Já tady nejsem zaměstnán, jsem OSVČ, ale na houby si vyrazím víceméně kdykoliv potřebuju. To znamená, je mi jedno, jestli ráno nebo večer. Prostě houby rostou celý den. Nenechám se odradit tím, že ráno bude víc houbařů nebo odpoledne bude víc houbařů. Jaká je šance, že zrovna oni půjdou tou mojí cestou, klikatit se tím lesem, kterou půjdu já? Jo, ta šance je veskrze minimální. Přátelé, našel jsem teďkonc rodiště muchomůrek růžovek. Jedny z nejlepších chutných hub vůbec. Pojďte se na to podívat. Koukněte na to. Tady je jedna malinká růžovka. Tady se v mechu klube další. Tady už je krásná. Tady už je rozevřená. A tady dál už je krásná růžovka a dokonce dvojčata. Mrkněte na to. Nádherné houbičky. Jak poznat muchomůrku růžovku? Vynikající jedlou houbu. Tak jak už jsem řekl, spadá do skupin muchomůrek a samozřejmě mezi muchomůrkami jsou samozřejmě i ty silně jedovaté. Růžovka na první pohled nabíhá do takových růžových tónů. Ovšem, pro její opravdu spolehlivou identifikaci si musíme otočit a podívat se tady na prstýnek, který musí být rýhovaný.
Stejně jako naše 10korunová mince z boku. Lupeny jsou krásně husté, takové bílé, krémové. A i ta noha nabíhá opravdu takových trošku růžových tónů, hlavně tady při poranění. Tady je to vidět. Klobouček taky nabíhá do růžových tónů, jsou tam typické ty tečky, to je vlastně pozůstatek plachetky, ze kterého vyrůstá, z takového obalu. A je to vynikající jedlá houba. Moje mamka třeba je používá do lazání, dělá z nich vlastně falešné lazáně, že to hovězí maso víceméně nastaví právě tady tím masákem. Muchomorce růžovce se říká masák. Pozor, je veliká šance zaměnit ji za smrtelně jedovatou muchomorku tigrovanou. U ní je základní rozlišovací znak je ten, že ten prstýnek u muchomorky tigrované je zase naopak velice hladký. Nemá to rýhování. To je nejdůležitější znak, který můžete u žovky udělat. Musím říct, že ty dvě, respektive tam ještě tady zpátky, kde jsem ji viděl? Tady je, tadyhle je. Tak 3, taky růžovka, opravdu nebojím se sbírat, bezpečně poznám tím, že si pamatuju ta pravidla. Tady ta 4. už je trošku prožraná, to si brát nebudu. Tak vezmu si tady 3 a myslím si, že dneska nějaká véča z houbiček bude. Takže muchomorka růžovka, jedna z nejlepších jedlých hub vůbec. Řeknu vám, že tady v lese je opravdu vlhko, pořád tady na mě prší ze stromů, ale je tady nádherný vzduch a po práci udělat si takovýhle relax. To je prostě paráda. Našel jsem opět krásného masáka, muchomorku růžovku. To je opravdu kouzelná, protože nabíhá do těch opravdu krásných růžových tónů. A zase základní rozlišovací znak je ten prstýnek, který musí být rýhovaný, jak jsem říkal, jako naše 10korunová mince. Tak šup si do košíku. Musím vám říct, že tady hoří les trošku. Pojďte se podívat, co jsem našel. Už tady z dálky na mě koukají. Tak, někdo by řekl, že to jsou kuřátka. Nicméně nejsou to kuřátka. Je to houba, která se jmenuje krásnorůžek lepkavý. A já ji považuji za jednou z nejhezčích hub vůbec. Díky tomu rostodivnému tvaru, který má. Krásnorůžek lepkavý není jedovatá houba, je nejedlá. Nicméně, její využití v kuchyni přece jen je, protože se používá jako přízdoba například zeleninových salátů nebo ozvláštnění talíře, zejména ve francouzské kuchyni se často využívá. Ta kuřátka, která jsou jedlá, se vyskytují trošičku na jiných místech, spíše v listnatých lesech, kdežto krásnorůžek lepkavý hoduje právě v jehličnatých lesech. Jo? Je spárován poměrně významně se smrkem nebo borovicí, kde žijí v symbióze. Kdežto ta kuřátka vyhledávají spíše listnáče typu dubu, topolů a tak dále. Ale ano, mohou se vyskytnout i ve smrkovém lese. Takže ještě jednou, toto je krásnorůžek lepkavý, nejsou to kuřátka, ale všichni tomu ty kuřátka říkáme. A samozřejmě tady máme zástupce píchavky obecné, nicméně jsou to starší plodnice, protože už mají takovou hnědou barvu, tady ještě taková malinká vzadu. Píchavka obecná je jedlá houba, ale musí mít opravdu čistě bílou barvu, včetně dužiny. A jako děcka jsme ji milovali v tom smyslu, že vždycky, když byla stará, tak ona nádherně práší, vypouští výtrusy a jako malí jsme vždycky vyprašovali. Zástupce píchavek. Píchavka obecná, i když teď, když na ní koukám spíše, tak vypadá jako muchomorka ježatá, protože teď, jak si to přiblížil, tak vidím takové ty typické chloupky, které jsou pro píchavku ježatou. No, víceméně v tomhle případě to nechám na vás, teď jsem teda na vážkách, ale je to prostě zástupce píchavek a ani v jednom případě se nepřijde zkrátka, protože oba dva druhy jsou jedlé, jen musí být bílé. To je opravdu nádherný les, protože já miluju mech. Je to takový ten nadýchaný mech a ještě jak je mokrý, tak je taký měkoučký. Jenom se projít bosky. A když říkám bosky, tak opravdu doslova. Strašně příjemný pocit. A jsme u konce, přátelé. Já doufám, že vás tohle video bavilo. Bylo trošku kratší samozřejmě, nicméně opravdu jsem se chtěl podívat do toho lesa, jestli něco roste. V zásadě jsme jedlé houby našli. Byly to masáci, ze kterých udělám něco dobrého doma.
Přemýšlím možná těmi lazáněmi, anebo si udělám jen tak osmažené s topinkou, to je luxusní záležitost, ten masák, ale rysce s topinkou jsou ještě lepší. Na rysce tato lokalita úplně není, tady nerostou, vím o tom, tady nejsou, to musím popojet ještě pár kilometrů dál. Budu moc rád za každý komentář, like, odběr, už je vás tady skoro 1000, je to nepředstavitelný. Zbývá vás v tuto chvíli, 5. srpna 2025, vás zbývá pouhý 26 do 1000, tak pojďme to tam konečně dát, protože spoustu lidí, kteří se na mě dívají, nejsou odběratelé. A je to škoda, když budete mít odběr, už nikdy nepřijdete o žádné další videa. Je tam takový ten zvoneček, který vás upozorní, když vydám nové video, tak to zkuste. Zároveň připravuju členskou sekci, kde budou určité výhody pro členy různých úrovní, takže na to se taky připravte. A budu se moc těšit na každý komentář, protože opravdu čtu všechny komentáře. Všechny se snažím komentovat nebo minimálně jim dát to srdíčko, že jsem ho viděl, na znamení toho, že jsem se ho prohlédl. Zpětná vazba je pro mě hrozně důležitá a já doufám, že se vám tahle tvorba líbí a zase se sejdeme u dalšího videa a vyrazíme společně na houby, kde doufám, že nalezeme nějaké neúplně typické houby, zároveň budu moc rád i za hřiby, ale třeba takový sírovec, žluto-oranžový, co by na to? To by bylo krásný. Mějte se hezky, zdraví vás houbař Jakub a zase čau.